Vážené dámy, vážení pánové, vítejte na slavnostním předávání cen města Mohelnice Stříbrný jehlan. Celým večerem vás provedou Petra Millerová a Šimon Šhub. No a nejen prací je člověk živ, je zapotřebí i ta strava kulturní, které se nám teď moc nedostávalo, ale věřím, že jí bude o to víc. Thomas Eliot jednou řekl, že pouze ti, kteří se odváží jít příliš daleko, mohou přijít na to, jak daleko se dá jít. Muž, kterého za pár chvil oceníme dalším stříbrným jehlanem, na to zajisté přišel. Protože kromě toho, že došel ve svých schopnostech a činnostech tady ve městě Mohelnici a dál hodně daleko, tak ho vystihují i tato tři slova, trojlístek slov jako tradice, smolaři a Betlém. Kategorie za rozvoj a přínos v oblasti kultury a umění Pavel Nenkovský. Pan Pavel Nenkovský je známou osobností našeho města, spojený s country kapelou Smolaři, která v roce 1973 založila hudební festival Mohelnický dostavník. Dámy a pánové, milí přátelé, kamarádi a kamarádky, abych nezapomněl na nikoho, vánoční koncert Smolařů roku 1996 právě začíná. Byly krásný naše plány, byla si můj celý svět. Čas se vzal a nechal rány, starší jsme o pár let. Tenkrát byli děti malí, ale život utíká. Už na táto slyší jinej, i když si tak neříká. Vlajka z hůru letí, radosti svých dětí. Od roku 1993 již tento festival pořádal sám. Až do roku 2019, kdy byl poslední 44. ročník. Od roku 1975 je nepřetržitě správcem Mohelnického betlému. Betlém staví ve spolupráci s řezbářem Josefem Nedomlelem, na jehož práci navázal jeho syn František Nedomlel. Jako každým rokem, tak i letos budete mít možnost prohlédnout si v Mohelnickém kostele vyřezávaný betlém. My jsme se dneska přišli právě k tomuto betlému a doufáme, že zde nalezneme toho, kdo se o něj již dlouhá léta stará. Halo, je tady vůbec někdo někde? Tady se něco ozývá ze spodu. A já už vidím dokonce. Na pejska to nevypadá. Dočkali jsme se toho, koho jsme chtěli, je to pan Nenkovský, já vám přeji dobrý den. Dobrý den. Je to trošku netradiční přivítání, pane Nenkovský, já už jsem se zmínila v úvodu, že vy se o betlém staráte již nějaký ten rok, jak je to dlouho? No, v příštím roce to bude prakticky 20 let. Pavel Nenkovský je členem a místopředsedou Českého sdružení přátel betlémů a také členem Světové betlémářské federace se sídlem v Římě. V roce 2019 mu byla udělena medaile svatého Jana Sarkandera od olomouckého arcibiskupa a metropolity moravského Jana Graubnera. V roce 2021 převzal od ministra kultury České republiky doktora Lubomíra Zaorálka děkovný dopis při příležitosti životního jubilea za nezastupitelný přínos, kterým rozvíjí neprofesionální filmové aktivity, tedy Mohelnickou filmovou písničku, Českého lvíčka, česko-rakouské soutěžní amatérské filmy. A rovněž za Mohelnický dostavník. Zase se sejrem, zase doma, že příští týden oblíknem zas. Strachat do bluzu, zapijem hrůzu, bude nám hej,
cenu Olomouckého kraje za výjimečný počin roku 2010 v oblasti profesionálního umění, obor hudba, získal Mohelnický dostavník. Či příští týden budeme hrát, budeme zpívat, přijďte se dívat, budeme hej, a to se ví. Zase se sejdem za sedm let, či příští týden budeme hrát, budeme zpívat, přijďte se dívat, budeme hej. Dámy a pánové, v kategorii za rozvoj a přínos v oblasti kultury a umění ocenění převezme pan Pavel Nenkovský. Bohužel tady nemůže být s námi ze zdravotních důvodů, tak toto ocenění z rukou pana starosty převezme jeho manželka, paní Marcela Nenkovská. Jak už bylo řečeno, tak všichni ocenění obdrží od města Mohelnice pamětní odznak, který je ražený ze stříbra, poprvé vznikl v roce 2013 a jeho autorem je Daniel Brada. To dnešní ocenění patří panu Pavlu Nenkovskému. Co nám váš manžel chce dnes vzkázat? Manžel všechny moc pozdravuje. Říkal, ať se všichni opatrujete, protože ta doba je, co se týká nemocí, taková špatná. A jinak všem moc děkuje, moc ho to potěšilo. My děkujeme vám, paní Nenkovská, že jste převzala toto ocenění a samozřejmě panu Nenkovskému přejeme na dálku brzké uzdravení a ať se mu daří. Ještě fotka na památku. Ocenění v oblasti kultury patří panu Pavlu Nenkovskému. Mohelnice je město nejen krásné, ale taky kultivované a taky město kulturní. Proto není divu, že právě tato kategorie, tedy kultura, bude mít tento ročník oceněné hned dva. Pavla Nenkovského, toho už jsme ocenili, to už jsme se s ním seznámili. No a teď přichází na řadu oceněný kulturní lord v této oblasti právě teď na řadu. Budeme mít genderovou vyváženost, protože ocenění v této kategorii si nyní převezme žena. Žena, kterou vystihuje krásné přísloví, když láska a zručnost spolupracují, očekávejte mistrovské dílo. A k tomuto krásnému, impozantnímu citátu ještě přidáváme další atributy, vystihující tuto dámu. Řemeslo, zručnost, laskavost. Kategorie za rozvoj a přínos v oblasti kultury a umění. Vlasta Jirásková. Paní Vlasta Jirásková se celý život angažuje v oblasti kultury, umění a práce s dětmi. Byla dlouholetou externí pracovnicí Domu dětí a mládeže v Mohelnici, kde se především zabývala rozvojem rukodělné a řemeslné výroby dětí. Následně začala pracovat na pozici programového pracovníka, později pak jako vedoucí městského kulturního domu. Je zakladatelkou spolku ručních řemesel, který v letošním roce oslaví 25 let od svého vzniku. Dobrý den, dámy a pánové, krajkáři, krajkářky a všichni kamarádi, kteří máte rádi toto krásné řemeslo. Uteklo už 25 let, kterému se my věnujeme. A jsem velice ráda, že jste se v takovém počtu zase zúčastnili a podpořili naši činnost.
Motem spolku je uchovávat a dále šířit vzdělání v oboru tradičních řemesel a pro současný a moderní styl vyhledávat a rozvíjet i méně známé či zapomenuté techniky. No, my jsme se museli několikrát přejmenovávat. Začali jsme jako kurz při klubu paličkování při Městském kulturním středisku Mohelnici a měli jsme kurz tak jednou do roka, oťukávali jsme vůbec tuto techniku, začínali jsme šitým patchworkem, nejznámější technika je babičina zahrádka, až později jsme začali se strojovým patchworkem a teď máme kurzy tak 5x, 6x do roka. Její ruční práce, jako krajkářství a patchwork, jsou známé po celé republice. Pořádá rukodělné kurzy, přednášky a jiné vzdělávací akce pro dospělé, ale i tvořivé dílny pro děti. Účastnila se několika světových výstav a prezentovala svou práci v mnoha výstavních síních České republiky. Její zásluhou jsou tato řemesla stále živá a zároveň prezentuje město Mohelnici a celý mikroregion Mohelnicko. Dobrý večer. Zastupujeme spolu s Boženkou Srovnalovou spolek ručních řemesel. Vloni jsme už předávali hračky, předali jsme 180 hraček a 50 zavinovaček do nemocnic Šumperk, Jeseník a Olomouc. A teď máme dalších 50 hraček do nemocnice Olomouc. 24 děvčat se podílelo na výrobě hraček a byly to jak členky spolku, tak ale i místní. Dali jsme výzvu do zpravodaje Mohelnického a tak se nám přihlásila děvčata, přišli nám na kurz, který jsme pořádali v červenci a pak už došívali doma. Vedle těchto aktivit je i pořadatelkou taneční soutěže Festival tanečního mládí a dalších kulturních a hudebních vystoupení. Festival tanečního mládí právě teď začíná. Za pochodu Potek nám přivítáme Základní uměleckou školu Mohelnice. Potek nám na nástup. Přijel nám rekordní počet, bylo to přes 800 tanečníků, přes 300 rodičů. Ještě, že bylo krásné počasí a tanečníci mohli hopsat na náměstí. Kategorii za rozvoj a přínos v oblasti kultury a umění ocenění převezme paní Vlasta Jirásková. A stejně jako všichni i paní Jirásková přebírá medaily, dekret, květinu a pero. Rádi bychom vám připomněli, že svoji zručnost do květin promítla paní Hana Dobrozemská. My gratulujeme a ještě předtím, paní Jirásková, než vás pustíme, tak bychom chtěli vědět, co všechno vám kromě odpočinku váš krásný koníček přináší. Tak já především si velice vážím tohleto ocenění a moc děkuju. A přitom si uvědomuji, že to je i ocenění všech mých členek spolku, které vždy ochotně mě pomáhají při realizaci našich různých nápadů. Takže kromě radosti vám to přináší i potěšení a já určitě prozradím věc, kterou všichni znají. 25 let. Co nám k tomu řeknete? V současné době, jak už jste viděli na filmové scénce, takže ve vlastivědném muzeu a ve spolku ručních řemesel je výstava 25 let paličkované krajky. Ta bude do 3. listopadu a od 6. listopadu s dalšími subjekty se spolek podílí na výstavě Betlému, které výstava Betlému bude až do 6.2.2022. Děkujeme za pozvání, určitě ho mnozí z nás přijmou. Dámy a pánové, paní Vlasta Jirásková.
nezbytné foto jako krásné.